Já, ne, ale mě takhle nabít tykání Vladimír Menšík, já jsem si ho tak vážil, že jsem mu ani neřekl, já vám budu vykat. A dostal jsem se až onikání s ním, že jsem říkal, oni tam budou, jako. Já jsem se tak styděl, nikdy jsem mu netyknul, jako na to jsem nesebral tolik odvahy. Přišlo mě to jako úplně nepatřičný, abych mu řekl ty. Pro mě úplný pomník, že jo, kolos. Máma, keď cestujem sám, tak som nervózny. Keď jeme celá rodina, som v pohode v letadle, ale práve sme sa o tom bavili vedľa. Ale vieš čo, ja dúfam, že existuje ešte aj slušný chalani a samozrejme, budem sa báť a zabijem ho, keď bude zlý. No a to je ono, pak ho zabijem, no pretože byl zlý. No. No. To je jasný. No ne, tak já jenom, že tam je určitý nápor na toho muže pochopit vlastně, toho partnera je možná těžší, než u syna pochopit, že má holku. No tak to jako ta moje zkušenost je identická, no a pak se mi třeba může zdát, nemusí, ale je to pořád stejný, že? Až to s tou holčičkou bych měl větší pocit, že mě jí bere. Tak zase nemusíš to až takto dramatizovat. No já nemusím vůbec. Já nemám, ale to, já jenom vycházím z toho, co jsem zažil doma, jo, otec. Víš, já budem v konečném důsledku aj rád, keď si ju zobere. Jo? Konečně s Danielou budeme moct vyrazit tam, kam chceme, sami, někam. Lebo si to hovoríme už, že už jsme si plánovali tak před 6 rokmi, že počuj, keď deti dospejú, sadneme do auta, pojedeme po Európe. Prásk, přišel Pavlík, zase se nám to odsunulo. Počkej, ty se tváříš, že vy jste o tom jako nevěděli, nebo co? A Pavlík se objevil. Pavlík se... Tak sa nám to posúva, že hlavne teraz nad tým rozmýšľam, či si vôbec ešte užijem tú jazdu v aute po Európe. Vieš, lebo ste veľmi zlatí, že ste vám to nenechali, lebo to by bol prúser, keby ste nespravili. Ja som si na začátku říkal, on si snad myslí, že oni to umie. Teď sa ukázalo, že ja som tady jediný, kto to nedá. Ja mám... To ty nevieš, ale ja mám všetky ich telefónne čísla, adresy. Vieš, čo by to dalo zohnať týchto ľudí? Ja viem, a o to toho nie ešte teďko, vy. O to mi volal, že ešte zháňa, že ešte tu 20. Ešte dva pardoni. Ne, ale ja som si vedomý toho a ja som za to strašne vďačný, že my máme publikum, ktoré pozná tie naše pesničky a vlastne my tým pádom ešte môžeme hrať. No ne, to je dosť dôležité, vieš, lebo keď máš kapelu, ktorá vlastne urobí aj dobre platne, niekto má smolu skrátka, že je výborný muzikant, nahrá super dosku, ale zasvieti to, OK, ľudia si to zapamätajú a potom už nič. Potom už nič. No to je môj prípad. Ale ty nie si muzikant, ty si... No práve, to je ešte horší, než vydáš jednu desku. Takže ja som strašne rád, že vždy, keď ideme turné, teda my fakt nechodíme často, tak ľudia takto prídu a spievajú s nami tie pesničky. No tak prídu, pretože vidieť, že to spívajú rádi a dokonce to umiejú naspamäť, což je fascinujúce. Jo. A dokonce to umiejú spívať. Toto možno vystrihneme, ale zaujímá ma ešte jeden test. My máme takú jednu novú vec. Viem, čo cítiš, som ti blízky na diaľku. Keď hľadáš po tme, kto ti oheň dá, mám predposlednú zápalku. Tak to ešte, toto ešte dobehneme. Tohle ešte není tak úplne vyladené. Nicmenej... To je nová pesnička. Ale inak to bolo krásne. Že jo. Najlepšie bolo, keď... Ale my sme už boli vlastne všetci zvyknutí, lebo sme, ja neviem, išli sme do mesta niekde sem. Zastal som na parkovisku, vyložil som deti. Tuto stojte, nikde sa nepohnite, išiel som 10 metrov zaplatiť. Pozerám, malý grcal. Ela pri ňom stála, tak ho hladkala po hlave. Dobre, hotovo, utrel sa, išli sme na... Tak on bol pořád přeplnený v podstate asi. V podstate, ale má sa dobre. No. Když náhodou, tak si řeknu, že musím přidat. No, ale to je něco fantastického, protože ono to teda tím, jak jsou rozdělený, tak to strašně zvyšuje to napětí. A druhá věc je, z čeho bych byl neurotický, je ten start tam. No ne, tak já bych měl tendenci neprošvihnout to hlavně, že jo. Víte co, abych neodstartoval třeba o setinu vteřiny později. Tak lepší později než brzo, ne? To ne právě. Ne?
Lepší brzo, že jo? No, ale zase nesmí to být moc, protože pak ty rozhodčí buzerujou, že jo? Ale no, to vyhodí, jaké buzerujou? Tak vás vyhodí. No, dobře, vyhodí, no tak ale... Ne, ty keď pokazíš start, já vím, no, tak vypadáváš. No, ale když střelí, tak aby běžel, abych tam neměl to zaváhání, že jo? Tak... U nás zase není tak úplně rozhodující není. Ten start, no, naštěstí. Já myslím, že je právě. Tak máte poměrně dost času do toho cíle, takže... Není úplně rozhodující, jako vyběhnout jako první. Ela, v současnosti začíná obmedzovat komunikaci s rodičmi. No to je jasné. A to je také, že já hovorím, že počkej, chod si umět zuby, prosím tě, pobal si tašku do školy a ak máte ještě něco, tak si to dokončí. Iba sa ozveže. A ide preč. Jenom luskne. Ide preč. Odchádza. Malý ten je zhovorčivejší, lebo ten má 6 rokov. To je ešte dobrý. Ale ten tak doteraz ako hodne... on bol tak... My sme ho volali Grcko. Neviem, či vieš, čo je to Grcko? No, nieco ako decko, ne? Ne, Grcko. Grcko je... U vás je to blade, u nás je to grcať. Když se vyblíješ, tak to je u vás vyblíješ. U nás se vygrcáš. A vy jste mu říkali poblion teda jako... Jo. A... Ráno dostal kakao, lebo to on má rád, pred cestou do školky. A to vieš, zavezuješ tkaničky na nohách synovi. Ano, to mě vázali do 15, no. Tak si čupneš pod něho. A iba sa zrazu z hora ozvalo, že... Kakao po hlave. Našťastie ešte nebolo také akože odstáté, a ešte to bolo... Ešte sa aj dalo, že OK. Jo. A ozvalo sa, že promiň, tatínko. Čo budeme papať? Opravdu. A nemá on nejaký rozjetý metabolizmus nebo niečo? Nie, teraz je už ako v pohode, jo, ale doteraz to bolo veselo. A u mňa už ale často nebo život sem pak. Teď jsme to tady s Palem probírali. U nás už zase nejde o nic jiného skoro, ale... No ne, ale tak jste vlastně měla nějakou takovouhle psychologickou průpravu s někým? Jako, že jste se tomu věnovala? Párkrát jsem zašla, no, jo, na nějak psycholožce, pak jsem chodila na reiki, na různé energie a tak. Na energie? To vám taky pomohlo, myslíte? Myslím si, že jo. Jo. Na to já moc nevěřím, pak to je vidět, že jsem podcenil. Ne, ale... Na to není nikdy pozdě, ale... Já vím, to se říká starým lidem vždycky. To, to není nikdy pozdě a všichni jsme starí, jak se cítíme, řeknete na omdlí hned. Ale v tom běhání nebo vůbec v tom závodění to sebevědomí a ta vůle a vlastně ta určitá víra v to, že to dokážu, je důležitá. Ono se to vždycky říká. To je ale myslím, důležitá. Že u těch závodníků, jako jste vy, že vy to můžete i potvrdit, že člověk pokud je takhle vystresovaný, jak jste říkala, o ten výsledek jste byla vystresovaná, o co jiný. Tak... Jo? Mm-hmm. Čili vy vidíte takhle, já se jí slyším, tak vy vidíte takhle tu a vlastně podvědomně si to odhadnete už jenom. Mm-hmm. Jo? A ještě v tom skoku je tam potřeba něco, kromě skrčit nohu, to je mi jasný. Tak je tam jako určitá technika, ale tu se člověk učí odmala. No a tak mějí naznačte, no. Takhle noha dopředu. Ruka no. Proti? Ruka proti, jo. No tak takhle je to takový nepřirozený dost. No, ale v tom skoku by měla jít ruka proti, aha. Jo. A pak tato jde do strany. Cože? No a druhá noha do strany. Do strany. Prostě nedělej. Do strany. Ty se hned přilepíš ke každému, čoveče. To je mistr světa, ty neděláš, jste kolegové, čoveče. My jsme to na Slovensku vymysleli, toto. No. Jsme teď viděli při volbách. Tak. Vo volejbale jsem byl nahrávat vždy. Tak. Jdeme na to teda. Jo. A vy to takhle skočíte, tak jak skáčete všechno. No, tak přibližně. Teď nemám tu rychlost, jo. No, tak to je jasný. Tady bych si musela rozběhnout až schodbit, jo. Jo. To vy musíte mít takový fofr, jo? No. Já radši skáču pomalejš takhle. No, to je krásný. Když to děláte, vy, tak to vypadá, že to je vlastně úplná blbost, že to je snadný.
A to je tak vždycky, když něco umí. A já jsem koukal, vy nemáte dost s tím sportováním, vy ještě s tím partnerem vaším, nebo co, děláte takový to, jsem koukal, ty sportovní dovádění, že jezdíte po těch šutrech někde po vodách, jak se to jmenuje? Nemyslíte kanioning? Kanioning, no. Po kanionech, že jo, že se jezdí jako. No, to se jako... Nebo udělala jste si to, jednou jste si to dala, ne? Jo. Ve Slovensku to se vlastně jde po řece směrem dolů a tam se skáčou takový vodopády a... No, to je takový to, ty prudký, jo. No. A to se skáče jenom tak... Ne, máte neopren, helmu a botičky neoprenový. No, tak to jste mě uklidnil. Že mám helmu, neoprenový botičky, no a... To jedete po té skále s tou vodou. Mm-hmm, přesně tak. Tam ty vejšky ohromný. A to, no, to se... No ne, to se nebojíte... Některý jsou hodně vysoký a některý míň. Na to se nebojíte třeba o ty nohy? No, tak... on to vždycky před náma skákal ten instruktor, takže nás trochu jako instruoval. Jo. A, ale jako když člověk dopad a zjistil, že skáče z 5 metrů, je tam třeba 0,5 metru vody, tak jsem zjistil, že to nebylo úplně jako dobrý. Tam bylo 0,5 metru vody, jo? No. A to jste zjistila po dopadu? Až po dopadu, no. A co jste udělala, jako šla do podřepu teda, jo? Nebo... No, do podřepu, anebo se skákal vlastně jako na zadek s napnutýma nohama, aby člověk měl jako větší plochu a nezapíchnul se, že? Jo, na placáka. Na placáka jako. Trošku. No ne, ale takový sportovkyně, jako jste vy. Tak to bylo dovolené. Já vím, ale to je riskantní. Máte ty nohy pojištěny? Na mě nikdo nechce pojistit. Nechce? Hmm. Proč? No, protože tam je velký riziko jako zranění. Jo. No a je něco, na co si opravdu dáváte pozor? Podvědomě aspoň, protože ty nohy jsou pro vás klíčový. Jo? Tak jako, já si říkám, že se mi může stát něco, i když půjdu po ulici, že jo? No to jo, no ale tak, aby to člověk jaksi zbytečně... Abych tomu nešla naproti. Naproti, no. Moc ne, no, ne. Moc se nedal poslouchat. A stravu máte nějakou speciální na to závodění třeba, nebo v den závodu? Tak jako nemůžu si dát svíčkovou, že jo, před, no to nikdo, před startem. Jako... To bych pak grcala. Dá se říct, že svíčková nejde. To byste grckala během závodu. Ale svíčková se vlastně nehodí na žádný sport. No. To není jídlo na sportování. No, ne, takže... Ale jinak jsem jako normální člověk, takže jo. Jako si občas něco ráda dám takhle, ale, no, ale třeba... jinak se musím držet trochu, no. No, na jeden běžet nemůžete. To ne. To já taky ne. Proč vás to tak rozesmálo? No mě by zajímalo, kam běháte. Na tramvaj. Tak to můžete být na jeden. Ne, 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 ty nedoběhnete. Ne. A nebo se pogrckáte cestou. No, ale tak já jsem už ve věku, kdy najde nechci dělat vůbec nic, takže na tož běhat, ale druhá pravda je, že člověk celkově je zpomalený, že jo, to by nešlo. To. No a teďko třeba teď na mě tom... Mě zaujalo, že říkáte MHD taky socka tady v Praze. No. Říkají to některý, já nesnáším to. Ne, no, tak to už nebudu nic říkat. Proč? Že já jsem dala na Facebook příspěvek a napsala jsem tam, že jedu sockou. No to se tak říká, no. Tak tam do mě pěkně pustili některý lidi. No tak to jsou hlavně ty, co jsou tam pořád, no. No ne, ale tak on je to hnusný výraz, že jo, tak je to takový ponižující termín, tak já se nedivím, že jim to vadí. Jo, no. Ale já jsem to soudsko jelo taky, že jo. Já vím, no tak vy to berete jako terminus technicus, no, vy v tom přesně. Nic nesledujete, ale oni to berou, že to ponižuje. Pro sociálně slabší, no, mi tam napsali. Že to... A taky záleží, kdo to říká, tak vám by to jako mistrní světa mohli odpustit, ale neudělali to, no. A pak se mi teda omluvili, no. Jo, když zjistili, co jste zač. No ne, když jsem jim vysvětlila, že tím nemyslím, že jsou jako no. Sociálně slabší. No, tak to tak že to je prostě výraz, který jsem si nevymyslela já, že jo. No, tak vy jste to tak nevnímala, brala jste to jako slangový výraz, no, a oni to berou jako kastovní výraz. Přesně tak. To je takový problém. A toho je víc, no. No, a prosím vás, co říkáte tomu teďko s tím dopingem? Ty Rusky dost vypadly po tom, co se objevila ta dopingová aféra, že jo? No, vypadly, no. Uvidíme, no. Jestli na olympiádu pojedou nebo ne. No ale hodně jich odpadlo teďko. No jako v dřívějších letech jsem tam měla hodně Rusek. No. Vlastně ještě na olympiádě vyhrála Ruska. No. A od té doby se tak nějak jako vytratili, no. Ale jinak to byla jako hodně silná velmoc dřív. No. Je to zvláštní, že najednou neběhají. No to dřív vypadali, že jedou na motorce, že jo, když běželi. No. No a bez bobulí najednou nic? Nic.
Ale tak je vidět, že to nějaký dopad má, teďko bude v olympiádu ještě, že jo? Přesně tak, no. No tak pro vás je to dobrý, ne? Vám zatím nic nezjistili? Mě ani nezjistí. Nezjistí. A vy máte taky, že jo? To mají všichni sportovci teďko ty šílený kontroly. Kdykoliv, kdekoliv, jakkoliv, že jo? No tak to úplně ne, kdykoliv a kdekoliv, ale... tři měsíce dopředu musím nahlásit, kde budu, no, hodinu denně. No. Což je poměrně jako problém, že jo? No, kdybych se vás třeba zeptala, kde budete za týden v 9 ráno, tak... No tak v 9 ráno třeba, jo. V 9 ráno. Ve 3 odpoledne, tak to asi nebudete vědět. Kde budu, kdy? Příští týden. To vám řeknu po představení potom. Jo. Se podívám do diáře. No, ale tak oni to chtějí vědět, aby mohli kdykoliv přijet a občas přijedou, že jo? Občas přijedou, no. To je sranda. A musíte se jít vyčůrat, že jo? Musím se jít vyčůrat a u toho na vás kouká, že jo, ten člověk. No, to jsem, to vím, no. Na mě teda paní, že jsem jo, volka, to jsou hodný, že to respektujou. Představte, tam sedí chlap a... že je komisař jako přes doping, to by bylo nepříjemný. No a když to nejde, tak s nima žijete chvíli, než to jde, že jo? No, to se mně to stává poměrně často, no. No, to chápu. Mě by to hned se přestalo chtít, kdybych je viděl. To oni vás tam... donutí. No ne, on tam bude třeba celý dopoledne? No, jo? No jasně. No to bych se podělal. To chtějí, že jo, na to čekaj. Na to čekaj. No. No a oni vezmou vzorky a zmiznou. No. A pak vám dají vědět, anebo když je to dobrý, tak se neozvou. Dají vědět vždycky. Dají vědět, jo. A máte taky ty seznamy nějaký, co nesmíte, co můžete, jo? A to mají všichni. To mají všichni. No a teďko, že jo, jestli jste koukala, tenistka, že jo, ruská taky říká, že si nepřečetla ten mail teda, kde byl ten novej lék, ten se napožívá. Tak přibývá vám taky něco, co vám takhle zakazujou? No, jako každou chvíli něco přibývá, no. A on by měl jako lékař, že jo, informovat o tom, anebo by se i sami závodníci měli o to zajímat, protože to je problém jenom toho samotného sportovce. A tak já mám jako štěstí v tom, že neberu žádný léky prostě pravidelně, takže to hlídat to nemusím nehrozí. Úplně. No a třeba se tam objeví mrkev po čase, nebo něco, že... Pozor, mrkev, protože obsahuje něco a zjistí, že to no, jako je toho už tolik, že bych se ani nedivila. Jo. No, protože zjistíš, že to je plný dusičnanů a ty, že pozbuzujou. No, přesně. Nebo něco takového. No a teďko se chystáte na sezónu? Teďka odlítám do Afriky, no, kde se budu chystat na sezónu. A jak dlouho tam budete? V Africe? No. Skoro 2 měsíce. 2 měsíce? A pořád běháte každý den? No, kromě neděle. V neděli se nedělá. A kolik tak běháte denně? Tak já nejsem jako běžec, já jsem sprinter, tak my toho nenaběháme tolik. Ne. No tak ale ten trénink trvá jak dlouho? 2,5 hodiny dopoledne a 2 hodiny odpoledne. 2,5 hodiny. A ten máš partner, nebo nemáš trenér zároveň? Ne, to ne. Není? No byste byla být, ne, to... Není? Není. No to by bylo dobrý, ne, kdyby byl. No já nevím, to bychom se možná přizabili. A teď on s váma jezdí leta, ne? To jo, jestli. No tak už tomu čas. Rozumí. Tak rozumí, tak on dřív dělal taky atletiku. No, tak. Tak proč tam jezdí trenér? Tak zapať pánbůh, že není můj trenér. Váš partner. Můj partner. A zapať pánbůh, že trenér není váš partner, ne? No to tak. Tak to ještě víc zapať pánbůh. To ještě víc zapať. No a máte takový nějaký měření, jaký jste kondici? A... No to máme, nějaký testy určitě. Testy? No. No jaký třeba? Tak já nevím, že běžíme třeba... Jo, že vám stopnou čas, ne? Já myslel nějaký takový, jako v jakém stavu máte organismus. Rozumíte? Že vám měří, jak jste na tom energeticky, tuky a tak. Jako. No. To ne? Jednou za rok, tak. Jo? No. To vás zváže jenom, ne? Zváže, změřej a jenom. Zváže, změřej a jestli jste to vy a hotovo. Přesně. Prosím vás, ono u těch, dřív u těch běžkyň, oni když brali nějaký tyhle látky, tak ono to na nich bylo vidět, že jo? No, to dost. Že jo? To je vidět i teď, že jo? A hlas taky. No, hlas hlavně.
Nazdár, já jsem Alena. No. Já běžím v první dráze. No. Co cucáš, lesněnky? No, ne. No ne, ale neštvalo vás to, jako když jste věděla nebo měla podezření, že ten člověk, vlastně ten regulární závod, nebo mě by to hrozně štvalo, že to nespravedlivý. Štvalo, dřív mě to štvalo teda hrozně. Hrozně, že jo? Nespravedlivý. Když jsem třeba byla čtvrtá, věděla jsem, že přede mnou je Ruska, že? Jo. Tak mě to štvalo. Padaly dost. Ještě prášky cestou, ne? No. Běžela, nic se cečko. Ne, to musí být hrozný pocit nespravedlnosti, no. Ale tak já už jsem potom je začala předbíhat i bez prášku a oni s práškama, tak už mě to pak neštvalo. Jsem si říkala, že dělají, co chtějí. Prosím vás tak, Zuzano, bez prášku. Bez prášku. Takhle pokračujte. Jsme na vás hrdí a děkujeme vám. Já děkuju taky. Mě vás bylo líto, že vám dal palo s krátkým rukávem, aby vám nebyla zima, doktor si. A co to je? Rukávky. To se běhá. To se běhá? No, tak on na vás šetřil, dal vám s krátkým rukávem, tak no, to ne, máte. On jsem přinesl pokažený triko, aby se ho zbavil, ale jak se v tomhle běhá? No, tak se nasadíte, máte to jako... Jo, na ruku jako. No. Tak nevím, jestli sám do toho vejde noha. Spěr nemyslím. No do určitý dílky, jo, pak už ne. Ale já když si to dám na ruku, jak to bude vypadat, že dělám něco na zahradě, víte? No, no to na každém vypadá trošku jinak. No, ale nevadí, tak děkuju mockrát. Mě vás bylo líto, že vám dal palo s krátkým rukávem, aby vám nebyla zima, doktor si. A co to je? Rukávky. To se běhá. To se běhá? Tak on na vás šetřil, dal vám s krátkým rukávem, tak to no, máte. Ne, on jsem přinesl pokažený triko, aby se ho zbavil, ale jak se v tomhle běhá? No, tak se nasadíte, máte to jako... Jo, na ruku jako. No. Tak nevím, jestli sám do toho vejde noha. Spěr nemyslím. No do určitý dílky, jo, pak už ne. Ale já když si to dám na ruku, jak to bude vypadat, že dělám něco na zahradě, víte? No, no to přesně. Na každém vypadá trošku jinak. No, ale nevadí, tak děkuju mockrát. Chápu, že jste teďko malinko zkrasili. I když krmíme i kuřatama. Krmíte i kuřatama. Kupovanejma. Kupovanejma. Jo. Ale, no to oni umějí, jak jste slyšel, pán. 10 slepic na ráz. To je rasově. Zvládnu i víc. To ona tam vlítne a takhle to vykosí. Vlítne do kurníku a vymydlí to, pane, jedna váseň. A ona je jako sežere opravdu? Nebo no, jenom povraží? Spíš to pomydlí a něco si odnese. Jo. Pro mláďata. To je hezky, jak vy to říkáte s tím úsměvem. No, já slepice nemám, tak. To je odpověď. Pořiďte si mínu. Ale, no a vy teďko, přitom jste vlastně hajný, nebo spravujete, vy jste nějaký soukromý les spravujete? Já dělám u soukromý firmy. U soukromý firmy. Lesníka. Lesníka. Vy jste leta dělal taky v lese, že jo? No, já dříve jsem se živil jako dřevorubec. Dřevorubec. Jak to vypadá s lesama? No, myslím, u nás to globální dobře. Situace. U nás dobře. No, ve vašem lese nepochybuju, našem ale... Našem samozřejmě. Globálně? A... Globálně, já si myslím, že tady u nás v Čechách i na Slovensku poměrně slušně. Poměrně dobře, že jo? A my máme hodně. Oproti jiným zemím, tak. No ale hodně se vyvezlo taky, ne? Vykácelo a vyvezlo? No tak to je všude stejný. Jo? No. Nebylo toho víc než normálně? Nebylo toho víc než normálně. A my máme hodně lesů, že jo? Máme hodně lesů, jsme poměrně hodně zalesněný stát. No to je taky možná tím, že jsme to nedělali my, ne? Co jsme nedělali? No, že jsme to zdědili. No, tak dá se. Ale teď se zalesňovalo zase. No tak všechno se musí zalesnit, když se něco vytěží, tak se to zase zalesní, jako to chování k tomu lesu musí být, že jo, aby to po nás zůstalo pro budoucí generace. A... No a tak vy kreslíte, jste hajnej. A ještě jste myslivec. A ještě jste myslivec a ještě takhle pěstujete lička. Máte ještě nějaký takovýhle zvíře doma? No teď v současnosti, kromě toho chudáka Denišky, tomu byste měl koupit lázně, aspoň jednou ročně. Tak nemám. Ne, další nemám. Ne to. A ještě mě řekněte, ta liška, vy jste říkal, že je očkovaná, to jako proti vsteklině. No samozřejmě. To je u ní největší nebezpečí, že jo? Je to největší nebezpečí, ale u nás jako se dělala veliká prevence, právě to dělají myslivci,
že se roznášely vakcinace z řadu let a už nebyl tady prokázaný přípravek 5 let z té kliny u lišek. Dobře, a vy, když máte kolegy myslivce, že jo, jak na to koukají, že vy máte takhle lišku škodnou? Já si myslím, že normálně, protože nevadím to. No, nedávají to najevo. Nedávají to najevo. By říkali, tak je to škodná, ty to ještě chováš. Ne, ne. A kdyby měla mláďata? No, to snad mít nebude, protože tam mám jenom toho psa, tak to nevím, jak by... Nevím, jak by to vypadalo. U něj to jde jenom o to rozpoložení, jo. No. Jestli se psychicky trošku zvetí, tak no. Budete mít liškovčíky. No, to je možný. A jak ona je stará, Mína? Teďka jí bude rok. Teďka jí bude rok. Tak to je v nejlepších letech, ne? Mm. Teďka už si prošla vlastně i to kaňkování, jak říkají myslivci, to je liščí říje. To probíhá v lednu, v únoru. Tak se tomu říká kaňkování? No, dělá kaňky? Že dělá barevný kaňky za sebou, třeba aha. Na sněhu tohle z toho, že když na sněhu, no to dělá i doma, ne? No, tak v kotci, že jo. Ona je v kotci, jo. No, doma jo. Jsme si to nevšimli, máme barevní koberce, tak... Ona je dobrý. Má člověk lišku, aby měl barevný koberec. Tak. Aby když tak těma kaňkama... A jenom ale v lednu a v únoru. No, s tím, že ona ho těma kaňkama dodělá vlastně. Tak. A to je jenom v lednu, v únoru? No, leden, únor. No a tak ona, když tak je vzít, tak liščáci se ozývali? No, protože bydlíme u pole vlastně, no. Tak jako hulákali tam pěkně, no. Jo, lišáci? No jo. Hulákali? A oni jako vydávají, jako skolení se to říká, takový speciální zvuk. Takže jakoby štěká, jo, a... No ne, ale jako kolem, byste slyšeli doma, jak oni kňučej tam? No, spole to slyšíte, to je krásně v noci slyšet, no. To se hodně rozlíhá na velkou dálku. No ne, a tak to dělali, protože máte doma Mínu, jinak byste je neslyšel, jinak by tam byl klid, ne? No tak, jsou tam i jiný lišky, že jo, ne, Mína, takže... No ne, tak o to, no, ne, tak ale to je... žádnej se tam nedostal, aspoň doufáme. No to uvidíme, to jo, uvidíme. To uvidíme, no. I když teď měla tendenci doma si furt hrabat nory, tak... No, chystá se. Chystá se, no. No, a s těma myšma, ona vám chytá myši jako kočka doma teda? Ne. Tak proč jste říkal, že je dobrá na myši? No, v přírodě. No, ale jako doma ji nemůžu použít na myši teda. No, kdybychom ji pustili na volno, tak by je chytala taky. No ne, že bych si pořídil lišku na myši. Na tomu, chalupu. Na chalupu. Musel byste ji mít hodně ochočenou. Proč? Aby vám místo těch myší nenosila domů slepice. To by mě tak nevadilo. Labryl, no. Tak když by přinesla slepici, tak nevadí, ne? Ale, no ne, tak lidi mají kočky a tak dále, ale liška, když říkáte, že ještě lepší. A co kunu? Kunu jsem měl, taky jsme jste měli. Měl, jo, vy jste měli nějak jsme na tu škodnou zaměřené. Ne, to bylo právě v době, když jsem se živil jako dřevorubec, tak jsem porazil nějaký pahýl stromu. Aha, a tam bylo hnízdo. A jedno to přežilo, ten náraz toho stromu, tak jsme si ho pak vzali domů a shodou okolností jsme měli taky jezevčíka, který si na něj taky zvyknul. Chudáci vaši jezevčíci. A tu jsme měli krátce, no. Nám pak... No ne, ale taky chytne kunu liška. No, jsou to predátoři, takže si ty territorium vyříkají. Jo, oni si to rozdělejí. No. Takže si nemají toho... se rádi, že jo, je to konkurence. Ale nelezou si do toho teritoria. No. No ale či na to chytání myší byste to asi nedoporučil. Lepší kočka, ne? No to určitě. No, možná ten váš jezevčík bude chytat časem myší. Podle toho, jak se rozkouká, co se vodní naučí všechno. No ne, tak oni jsou přece norníci. Je to norník, no. No, čili až ona si tu noru doma udělá, tak to začne. Bude sranda. No a jak to rozhodnete? No jak to rozhodnu? To bude záležet na nich dvou. Který přežije? Ne, říkám, oni si nic neudělají, to by musela být cizí liška. Cizí liška. A jak vy poznáte cizí? Cizí lišku, jak poznám? To já nepezbí poznám. No to musíte doufat, protože on ji zabije s tím, že myslel, že je cizí.